a Ondřej Rybnikář nám odstartoval. SDH Blatnice pod Svatým Antonínkem. Pojď, zaber, zaber! Takže dávej, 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 pojď na to, pojď! A chystá se Martin Januš a Jiří Tkaný. Závodníci nám tady práší hadice, máte, že by to mohli vtáhat vzduchem. Pojď, pojď, pojď! Takže pojďme na to! Pojď, pojď, pojď! Pojď, zaber, zaber. Pojď, pojď, pojď! Pojď! A jde! Pojď ještě jednu. A karabina, jo? Závodíme to hned těsně na 3 minuty. Vynikající čas. Pojď, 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 zaber! Já si myslím, že to je dostatečně. Pojď, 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 p